abych vás tady přivítal i já. Shodou okolností jsem skoro soused a tady do Voráku vidím, jdu tady 100 metrů kousek od vody. Jak paní ředitelka už řekla, ta budova byla postavena v roce 1936 a vždycky v Javunkově hrála významnou roli. Nebyla tady jenom základní škola, ale byla tady i měšťanka. Celou dobu se tady prostě ozývaly hlasky dětí, smích, zpěv ze zahrady. A já právě si myslím, že i ty občany nebo naše starší spoluobčany právě může nějak provázet i ta radost, která kdysi tady v této budově byla. Ve své takové největší rozkvětu bylo tady 15 tříd, bylo tady 500 dětí, škola vždycky prosperovala a lidé se do ní rádi vracejí. A musím říct, že po 5-6 letech, kdy tomu chátrala, jsem velice rád, že Pohoda akciová společnost našla tu odvahu, my na městě našli odvahu podepsat v roce 2014 darovací smlouvu a v roce 2013 ve 12. měsíci jsme podepsali smlouvu o budoucí spolupráci, která zavazuje jak město, tak Pohodu. Myslím, že 15 let tady musí být provozované toto zařízení a určitě bude i nadále. Vidím tady sestřičky z konventu. Věřím, že právě Pohoda bude dobře spolupracovat i tady s tímto zařízením, protože vzniká v Jamunkově tady taková klidová zóna, která by měla mít nějakou zájemnou symbiózu a mělo by to všechno fungovat a šlapat. Takže přeji všem, ať jsou tady spokojení. Já jsem rád, že mi pan Škandera řekl, že v podstatě model, který nastavili u nás v Javunkově, použili teď i v dalších 2 zařízeních, takže asi to bylo dobré a úspěšné a to tež patří teďka popřát novému zařízení. Děkuji vám za pozornost a